22. března 2013 jsme na nevšedním hotelu Miura na Čeladné oslavili několik velmi zajímavých narozenin. A paní provozní udělala zajímavou prohlídku. Oslavili jsme 7. narozeniny firmy Profiinvestor, 5. narozeniny firmy Flexireality, zároveň narozeniny projektu Flexinájmy a trošku jsem si ohřál polívčičku i já a se svými přáteli oslavili i své narozeniny. Účastníci narozeninové oslavy si vyzkoušeli hru golfu a někteří využili možnost hotelového spa. Nelka opět nestihla první focení, ale to druhé už se jí málem povedlo. Poté jsme se přesunuli z cvičiště na bojiště formou golfového trenažéru, kde na závěr proběhla soutěž o nejdelší odpal. Celý život jsem trénoval, takže jsem se do toho dával, brzo vstávám a tady se projevily výsledky. A první místo 154,6 pan Marek. Tak. 60,1 metrů poukla. A ne! Hosté narozeninové oslavy byli především investiční poradci, také realitní makléři a několik vybraných partnerů, se kterými spolupracujeme. Jaký byl wellness? Líto. To s tebou byl báječ. Kapela Fíha! Hlavní bod programu. Pozor, přicházejí gratulanti. Tak já bych vám tady rád představil klienta Profiinvestoru s pořadovým číslem 10 tisíc. Povídám, když vám paní Lenka Jirásková volala, že jste klient s pořadovým číslem 10 tisíc, co jste si tak jako říkal? No, že je duben, že je apel asi. Blahopřejeme k tomu, že jste s pořadovým číslem 10 tisíc. A co bych měl říct na závěr? Já myslím si, že ten největší životní luxus, který můžete vůbec v životě potkat, je to, že děláte, co chcete. Španělský kuchař Miguel uvařil fantastický raut a zároveň nakrájel narozeninový dort.
temperamentní kuchař zaujal mnohé účastnice naší oslavy. Po oficiálním programu se rozjela večerní party a každý se bavil podle svého gusta. Tímto přeju oběma firmám a všem jejím spolupracovníkům mnoho úspěšných let.